Vážené kolegyně a kolegové, milé studentky a studenti, je neděle 12. září 2021 a zítra nám začíná první den nového podzimního semestru akademického roku 2021-2022. Všechny vás zdravím, přeji úspěšný start do nového roku a především pak zdravím nastupující do prvních ročníků, ale také zdravím studenty druhých ročníků, protože v loni neměli možnost se tolik potkávat, ať již při přednáškách či jiných příležitostech. Letos k nadcházejícímu akademickému roku osobně přistupuji s daleko větším optimismem a nadějí. Nicméně záleží i na nás, jak ten akademický rok bude vypadat. Na naší zodpovědnosti, na našem osobním přístupu. Já bych shrnul určitá opatření, která nyní na Masarykově univerzitě k dnešnímu dni jsou platná. Samozřejmě nelze vyloučit se zřetelem na vývoj epidemie a protiepidemických vládních opatření v nejbližších dnech případné změny. Zásadní je informace ohledně testování. Testování je zatím povinné pro studující, kteří jsou ubytováni na kolejích a pro navrátivší se ze zahraničí, a to nejenom pro studenty, kteří jsou občany jiných států, ale i kteří byli v posledních dnech v zahraničí. Samozřejmě s příslušnými výjimkami, jako je očkování či prodělaná nemoc COVID-19. Všechny informace, které nyní se budu snažit v kostce shrnout, jsou na stránkách naší univerzity, na webových stránkách a také prosím cestou vašich jednotlivých fakult či hospodářských středisek. Tam se ptejte. Nošení ochranných pomůcek. To je téma, které se dost probírá i mimo naši univerzitu. V současné době prosím platí, že je povinné ve společných prostorech. V učebnách toho času povinné není, ale opravdu prosím o ohleduplnost a zodpovědnost. Jak vůči sobě, tak i vůči vyučujícím. A tam, kde bude větší koncentrace osob, zvažte nasazení příslušných ochranných pomůcek, to znamená respirátorů. Já sám se toto snažím opravdu také velmi dodržovat. Jsou zase určité výjimky, kdy ochranné pomůcky nemusíme užívat a používat, například když vyučující přednáší. Opět vše je explicitně popsáno na stránkách naší univerzity. Dle semaforu je nyní výuka omezená na maximálně 150 osob v jedné místnosti. Zatím platí, že náš vnitrouniverzitní semafor je v barvě bílé, to znamená nejnižším stupni epidemických opatření. Vše mohou děkani či příslušní vedoucí hospodářských středisek upravit podmínky dle momentální epidemické situace, případnému šíření nákazy. V odůvodněných případech o tom děkan či ředitel vysokoškolského ústavu může rozhodnout o případném zpřísnění podmínek. Očkování. Poprosil bych, kteří uvažují o očkování, tak ať nahlásí svůj i zájem, a to jak ze strany vyučujících, respektive zaměstnanců, tak jsem i v kontaktu s předsedou Studentské komory Akademického senátu Masarykovy univerzity, Danieli Mírku, a pro případné větší množství zájemců ze strany studujících jsme připraveni jako univerzita poskytnout i například mobilní zařízení pro zorganizování očkování. Blíže o tom budeme zase informovat. Univerzita ale nežije jenom koronavirem. To je potřeba zdůraznit, a i když jsme měli, a věřím, že jste si všichni odpočinuli během léta a úspěšně nejen relaxovali, ale dokončili své zkoušky a zodpovědně se připravovali na další stupně svého vzdělávání, tak univerzita prožívá i radostné období, které se netýká čistě vzdělávání či výzkumu, ale například naše dobrovolnické centrum Muni pomáhá, které bylo založeno v loni v březnu po mé výzvě, pomohlo
velmi postiženým oblastem Jižní Moravy na konci června po opravdu velmi tragickém tornádu. A v těchto dnech uzavíráme dobrovolnickou sbírku, která vynesla 1 milion korun a za zprostředkování Jihomoravského kraje bude tato sbírka poskytnuta těm nejpotřebnějším. Věřím, že budeme se snažit směřovat do oblasti vzdělávání. Všem, kteří přispěli nejen ve sbírce, ale i svou pomocí na místě či jinak, opravdu patří veliké díky. K dobrovolnickému centru se ještě vztahuje jedna hezká událost, a to ta, že věřím, že to proběhne fyzicky, ale uvidíme, zase závisí na vývoji epidemie. Naše Muni pomáhá dostalo European Prize 2021, cenu evropského občana za dobrovolnickou činnost. To je velké ocenění práce každého jednotlivce, který se podílel na činnosti dobrovolnického centra. Při vystoupení vždycky se snažím aspoň několika lidem poděkovat. A dnes musím poděkovat, a velice rád tak činím, panu kancléři Marianu Kišovi, paní magistře Michaele Pokorné a svému sekretariátu, paní magistře Chlubné a magistře Kubandové za velmi rychlé vyřešení i události, které reflektovaly vývoj i různých opatření ze strany Ministerstva zdravotnictví a rychlé informování. A člověku, kterému jsem ještě nikdy nepoděkoval a který je vždycky skryt, ale já ho pokaždé vidím. A je to kameraman, jestli tak mohu říci, Petr Uhlíř, protože vždy ochotně v neděli přichází a tráví se mnou tady určitý čas. Velmi vám děkuji. Zcela na závěr i z reflexí vyjednávání z pozice předsedy České konference rektorů o rozpočtu pro veřejné vysoké školy, a to nejen v oblasti vědy a výzkumu, ale i ve vzdělávání, mohu konstatovat, že zatím příslušné částky, příslušné kapitoly v rozpočtu pro vysoké školy jsou příznivé pro rok 2022 po mých jednáních na Ministerstvu financí a věřím, že tomu tak zůstane i po podzimu. Tak bych sdělil jeden citát. Vůbec na školu, na výchovu a na vyučování by se mělo mnohem více myslet. A taky dávat mnohem víc prostředků než dosud. Vývoj školy, v tom je vývoj demokracie. Tento citát není z úst nikoho jiného než našeho prvního československého prezidenta Tomáše Garriga Masaryka a myslím, že tento citát je více než živý i v dnešní době. Děkuji vám za pozornost, mějte se hezky, buďme všichni zdraví a budu se těšit na setkávání při různých příležitostech.